Od konce loňského roku má farní úřad Římskokatolické církve v Kralupech nad Vltavou nového administrátora. Je jím magistr teologie Edvard Valčik. Kralupští věřící by jistě rádi věděli něco bližšího o svém faráři. Pane faráři, byl byste tak hodný a prozradil nám, odkud pocházíte, kde jste vyrůstal? No samozřejmě, pocházím z Polska, to slyšte, protože nemám ještě dobře česky tady. V Čechách jsem krátko 4 měsíce. Jak někdo zná Polsku něco, tak je to tak vedle Krakova, to moje město, kde jsem bydlil, kde jsem vyrástal. Tam se začínal můj život, tam se začíná moja víra. Moja rodina, ta nejbližší, není tak malá úplně, protože mám 2 bratry a 3 sestry. A one już takie mają rodziny, także społecznie jsme wyrastali w tej wierze, w której teď jsem, a w której chciałbym swój život do końca udzielać. A prozradíte nám, kde jste studoval? Studia zaczynał jsem w seminarzy w Przemyślu, je to tak na wychody Polski. Pak wszystko jsem dokończył w Krakowie na Papieskiej Akademii Teologicznej. Tam jsem udzielał magistra teologii, a pak jeszcze 2 roky żurnalistyki na víc. A stal jste se tedy věřícím pod vlivem své rodiny nebo pod vlivem jiných okolností? No v Polsku je to normální, že tak 98% lidí vyrástá v rodinách věřících. Takže je to normální, že každý z nás vyrástá v té víře, v které jsou jeho rodiny. Je to církev katolická, takže v mém případě bylo to také, jak je to normální v Polsku. Je to úplně jinak, jak tady. Ale pro nás to je taková otázka, která by nefungovala, protože každý ví, že vyrastáme v rodinách, v církvi, v katolické církvi. Budete sloužit mše svaté v Kralupech? Doufám, že ano, ale je to taká další věc. Teď nejsem ještě kněz. Já jsem připravený po té stránce intelektuální, ale připravuje se tady v Kralupech ke kněství, k vysvěcení. Kdy to bude, ještě nevím. Doufám, že bude to rychle. A potom samozřejmě ano, teď sloužím bohoslužby slova, není to mše, je to taká věc, která má kazání, která má to čtení Biblii, vysvětlání této věci, ale nemožná tam sloužit do konce té mše svaté, bohužel. Budete se snažit navázat kontakt také s jinověrci a ateisty? Co se týká těch inověrci, to myslím si, že už jsme začali toto dělání. Měli jsme setkání takovou bohoslužbe slova, ekumenickou bohoslužbe slova. A co se týká inověrci, myslím si, že je to ta věc, která mě moc zajímává tady v Čechách. Pro mě ta situace, ty věci, které se týkají toho života duchovného, je velmi zajímavá, protože nesetkal jsem se nikdy, kde jsem podíval na ten svět s takými možnostami toho rozhovoru s těmi, kteří říkají, že jsou ateisty, nevěřící. Doufám, že bude několik možností, aby jsme se setkávali a hovořili o tom.